Románek, kriminálka. Uf, Tománek, kriminálka. To je blbý. Kriminál. Tománek. Právě že za žacléře. Naolejovala Julie koleje nebo ne? Tománek. Kriminálka. Ty vole, to byla Bára, ne? Jo, zkoušíme spolu tu postelovou scénu, jak jsi nám napsal. Jo, tak. Ale a nechtěla by nějakou zkoušku nebo něco takového? Já to cukrový je fakt dobrý. No, tak ber, dole ještě nějaký marcipánový. Domko, já bych s tebou potřeboval probrat ještě jednu věc. Já nevím, jak moc se ti to bude líbit, když teďka máme... Tohle takové... je super. Jo, hele, tyhle ty mám taky rád. No, víš, my tam máme totiž ty Zlíňáky, že jo, ty herce z Hradiště, taky z Brna. No, ty jsi vlastně taky z Brna, že jo? To nemusíš babičce fakt pochválit, za tohle bych hrál člověk i zadarmo. A? No tak to je paráda, tak tohle je tvůj honorář, jo? Ještě jednou, pojď! A naplno teď, naplno, pojď! Naplno, naplno! Teď, pojď! Radíme? Do každého správného thrilleru patří napětí, silné postavy a nečekané zvraty. My se ze všech sil snažíme, aby v našem filmu s názvem Cornelia nic takového nechybělo. Jenže krev, pot a cukroví nám herce, filmovou techniku a pronájem lokací nezaplatí. Proto moc děkujeme za každý váš finanční příspěvek. Naschle brzy v kinech. Ukaž to. Ty vole. Jo, ty jsi mě zřídil.